Ani ne, Oldo. Jo, ty jsi znala také saltíčko, taký backflipek. Už t- ne, není cesty k- zpět. Tři, dva, jedna, hop. Pozor, ať to neujede, Oldo, postav se. Je to dobrý, neškrápsem si. Pojď! Ty jsi dal high five, vole. Pájo, co tam zase žereš? Ruce na vestu a v pohodě, děpici. Máš pěknou bundičku. Jo? Jo. Nezastavuje, máme spuštění. Pojď, Terry. Tady? To spíš ještě skočíš tady a rychle tam, no. Koho mě to připadá? Hej! Ne, já nechci! To víš, že ne. Pojď. No už není cesty zpět. Pojď, to zvládneš, Veru. Pojď, Verčo. Roz... Krok a... Ruce na bradavky. Dívej se na mě na kameru, zamávej a pojď. Tak jedem, hop. Ale to je pozůstat.
Yeah, to je on, čo, to je on. Jo, baby. Tak pojď, ba. Na to dobrý. Tak tam počkej, já ti tam přijedu. Pojď, Andulko. Co? Podívej se, když tak vypni kameru. Ani šibru. Vypni kameru. To bude fota. Aby byla vypnutá, víš? Je to vypnutý? Bacha, v hodě! Pojď, dochází mě film! Odpruž to středně v klechce v koleno. Pojď Kobu, Honzo, Kobu. Hirošima, vole. Mordi je kopito!